Evropské mistrovství Evropy, první místo, světový pohár, první místo a tak dále a tak dále. O Britovi ještě mluvit budeme. Tohle to je ale Běnče Chorvatov. But we will find out a little bit later when we receive the formal information about the final decision of the referees according to the photo finish. They're very just focused on the pros, they're never the outcome. Like talking to their coach René Olsen, he's very much on there. Představujeme si ale finalisty kategorie K1 muži 200 metrů, dráha číslo 1 a Argentinec Ruben Rezola Bojsa. Dráha číslo 2 a to je Švéd Petter Menning, letos 6. na mistrovství Evropy, 3. ve světovém poháru a v Bělehradě. Světový pohár číslo 3, Brit, titul mistra světa, je to poslední, co musí být, je to absolutní mistr. Dvoustovky. Between lanes 3, 4 and 9, Liam Heed, Bence Horvat and Maxim Bumo. Liam Heed, the man who won everything except the world title in game 1 man from 200 meters, the man who has the gold and silver from Rio, the bronze from Olympics in London 2012, Bence Horvat. And Maxim Bumo, the winner of the first and the third World Cup of the season 2013, right now starting the day one men's category for 200 meters. Který vyhrál mistrovství Evropy, který vyhrál celou řadu světových pohárů, kompletuje svoji sbírku. Největší ESO v kategorii mužů, Liam Heed z Velké Británie, je ve chvíli, kdy jsme si představovali závodníky, ještě dokonce ve chvíli, kdy závodníci odstartovali. Tohle to byl Bence Horvát a Maďar, jeho startovní reakce, už jsme mluvili o jeho úzkém úchopu, neskutečně silných pažích, něco podobného platí také pro Srba, mnohem lehčí a dynamičtěji působí Brit, který se nám určitě také objeví v dráze číslo 3. Pokud se podíváme na závodníka, který je mistrem světa a pokud se zapíše rok 2017, tak je toto poslední, co tomuto fenomenálnímu Britovi ve sbírce ještě chybělo. Tady vidíte jeho dojezd a my jsme tady teď z komentátorské věže sledovali krásný rozdíl ve výrazu tváře tohoto muže a vy ho myslím uvidíte také ve střihu kamer České televize. To koncentrace, to napětí, teď to očekává. As the world champion, Liam Heed is the number one of category K1 men for 200 meters. Bence Horvat in the second place. Alexey Lutsenyev in the third. Fast. 33 seconds.